nových zámkov, novina zastala. Zabili šohajka. Manuču, pas křivče, když budeš po druhé zakopávat takovou vzácnou medicínu, nebo se pozorno rozhlední tvůj celý let píšťelná. Nenazdal sa šohajka svojej veselosti. Zatrzení příliv. Že on pri muzice složí svoje kosti. Nenazdal sa šohajka svojej veselosti. Cyrile, kdo tě uškl? Jsi zelený jak žabinec. Ale zjedl jsem kůšček uzeného a leží to ve mně jak mlýnský kameň. Praví, že kůšček? Lítovi nestačí na svačinu ani kilo. Však říkali susede, že zabil svinu a do dvou metráků jí nechybělo ani deko. A v krmíku prý byla zarostená špekem do krychle. A perština od tvé Anejši vykládá, že co tobě od huby utrhne, dá zežrat prasatí. Co, perština? Ta čarodejnica pomluvu živená? Já jo. Mal, Cyrile, myslím, že ho budeš ještě potřebovat. Ale včera se mně zdá, že je nutné, abys byl blízko hnoja. Pravda, učitel mě jak v kozi. Já mám také bolení, jak kdybych zjedl obálku ješku. Běž, Cyrilku, běž. A my ti za tím půjdeme vyhlédnout na Krchov nějaké pěkné místečko. Osle, staří hlupí! Říká se, že když je štěstí unavené, to sedne aj na vola, co má v lebení sečku. Ale nedaj bože, když se unaví neštěstí. Temu se nevyhne ani ten Cyrilek přemudřelý. Jenomže přes Cyrilka si na nás všecky to neštěstí sedlo v podobě Tereze Peleštění. Ejš, jak z toho byla pořádná šlamastika. No a začalo to, když se Cyril vrátil spola ke své Anejši dom. Čuvaj, Anešo, tak se nezdá, že se ani bůří u hlísty, či co. Uvařně čaju a daj krabku slivovice. Nába, jenomže ty bys chtěl hrnec slivovice a do něho krabku čaju. Tak náčiněvu hadru po ušách. Pahlunduješ po futikách, furt jak si čert bere a v čílsku hýňáš. Je to možné, že už v této chalupě nemám právo ani na hlteček haluškovej? Když jsem ti navařila země žluči, tož ti to potvrňák nešlo. Ani hlt nedostaneš, já ti ukážu. No ale Anešo. Vy tě to bolení čím dál větší. Snáď, aby zavolala pro doktora. Co, doktora? Ukáž. Ale myslíš, že peníze kradu? Když máš umřít, to umřeš aj bez doktora. Kamarádi moji, tu já nenechám. Na vrbecký a že Anéša s tím Kerchovem počítala najisto, dokazuje, že zavolala ne doktora, ale Peléštěnu. Na vrbecký cinté, blízko a kuš potvoru. Milá půjde kolem, srdco ju za. Tetičko, prosím vás, pomožte Cyrilkovi. Trátí se, co si má ve střevách. Chvilku to jde ven a chvilku nejde. Milá půjde kolem, srdco ju za. Janek, kopaluj, prinechal Lokšovu Anču. Kopáluj, Janek? Ale teď on na rukách by ju nosil. Já,
než sana mlsa, těch prvních 14 dní. Kusu řisko jedno. Smetanu zežral a Kešku chce nechat temu zgrčenému mrňusovi. Všimli jste si, jak se nosí ta švirgata Enofa Cabuchova? Ženicha primář města. Je to nějaký archimetr, či co? On už je po čtvrtej ženatý plesnivec, taký starý. A hubu má červenou, jak slunko na japonském prápoře. Tak? A už je to hotové. Včil se to jenom svaří a vypije. Tak. Kdybych v pátek 13. potkal jeptišku a černá kotka mě proletěla pod žebříkem, byl bych radši než potkat peléštěnu. Tého pagáča mám ráda jak trn v patě. Tak, tak, jenom se podívej na tu jeho krávu. Málem nad ní vrany kružijou. Hlava jak vojácký kufr, břuch jak pečka od asfaltu a u osasu jamy, že si tam mohl skovávat svačinu. No, to se stará o všecko, jenom ne o to ubohé zvíře. Bylo jasné, že ňatá mrcha pomluvá, tu jsem začal péct oplatky. Tož, Cyrile, jak se ti daří? Zlou nemoc mám a ještě horší ženu. Když ji nežere koza, tož hnedka je letí pro pastýře. Ale mňa chce nechat bez pomoci a ještě na mě volá peléštěnu. Nekňuč furt. A pí tu hořčinu. To tě vykuríruje. A co to pije? Medicinu tetky peléštěny. Kamarádi moji, pomožte mě, lebo s cepením jak koza. Cyrilku vidím načisto jasno. Jenom do truhlíťa položit a oči zatlačit. Přes uši ti vidět, jak přes firhaňky a suchý si, že by ses už mohl vyspat aj ve flétně. No a co se dá dělat? Jednu na svět, po druhé z něho. Jednu to být musí. Musí, Bože, musí. Že nasýpaný chlap je jenom na zlobení. Kamarádi, dám vám všecko na světě. Potřebuju slihovicu. Alešek má zamknutou v zadní komoře. Celou bečicu. Ale já nemám klůček. Cyrilku, spolehni se. Už proto, že jde o záchranu tvého života. A o tu slihovicu se poté šápnem. A protože jde o záchranu tvého života, prozradím ti jeden recept, který najisto zná je peléštěna. Jenom ti ho nechtěla říct. A Anešo, máš tušku a papír? Mám. No. Jsou léky kouzelné a já vím o jedném, ale musel jsem peléštěně bohato zaplatit. Dám polčpeku. No. Ani věřit se nedá, jakou cenu má člověk. V pátek o půlnoci v noci, to je dneska, půjdeš k vrbě u potoka, na který se tehda objesil ten císářský dragu. Pcháči uškubnuté spod vrby, v hodině duchů má čarovnou moc, po které ženy mládnu a chutnějšíma se stávají. Potom ve vodě ze studánky z Antonínka uvař kůšček mydla, zmíšaj to s jeleníma chupama a kozíma bobkama, do tého přidaj mariánkových plev, kůšček puškvorca, a pápeži z pumpelésky a na zavoňání větévku rozmarínu. Marínu, tak. Já a to zbylé pcháči. Musí zamotat do košky zbylého králíka, zvázat ho konopím, máčaným v kozím mléku a dáš to Cyrilovi pod hlavu. Za tři dní bude jako fik. Hm? A to hlavní nesmíme zapomenout. Až budeš u vrby škubat to pcháči, tož ti někdo zkušený a v čaroch obeznalý, musí držat hromičku.
A najpovolanější je kdo? Peleštěn. Cyrile, podívej se, takovou máš cenu. A včel si ze suměru, jakou cenu má celé prasa. Chodila po hájku, trhala po lajku, plakala, volala, přijdi k nám, sohajku, plakala, volala, přijdi k nám, sohajku. Nestracajme čas, včilkaj, musíme nabrat medicínu aj Cyrilkovi. Vítaj. Vítajte, děvčice. Vítaj. Je to pazur starý, ale recepty si pamatuje. Ale už zapomněl, že do tej medicíny je třeba dát aj hrst omítky ze škrábané zboží muky, lebo ta zaklíná všecky nepravosti. A hlavně, aby se chlap v posmilných robách nedíval. Co do toho receptu pleteš? Nic takého pak až neříkal. Když nevěděl, nemohl říkat. Nasypte tam celý pytlík, tetko. Já ty recepty moc dobře znám. Ani mor nesklátil tolik lidí, jak ty její zázračné medicíny. Ani spočítat se nedá, na kolika pacientoch už kvetou poměnky. Anešo, fantazíruje. Musíme mu hnedka i podat léku. Cyrilku, můj kamaráde, odpust.
Pravda, pravda, tak se odplatit za takovou dobrou slijovicu. Než se rozloučím s tímto slzavým údolím, bude na časy, abych se rozloučil aj se svým největším nepřítelem. A než ho podaj mě vody. Je. Joj. Sarečku, zkazuj tetička, že vás zdechla koza. No. Klid, Matušu. Hodíme ju na tragač a dokud je teplá, musíme ju zavést k řezníkovi. Do klobásy bude dobrá. Já jsem věděla, že mu to pomůže. A na dne, ty ty ber, já tu máme verku a ty ty nám to běž. Měla jsem já muža, ten se ježával, a on po tři noci doma neležal. Jak jsem ho dom dostala, do mě ho večkala, do mě mužu lež, dojde na gaješ. Měla jsem já muža, ten se ježával, a on po tři noci doma neležal. Jak jsem ho dom dostala, do měka ho večkala, tu nemůžu lež, dojde na ťaješ. Vítejte, tetko. To jsou k nám hosti. Počkajte chvíli, já pokludím. Jo. Ty čarodení, co jedno. To jsou ráda, že jste dobře. Matúšu. Jo. Čo. Najhorší na tom bylo, že nakonec aj Peléščena vzala moju kůzelnou medicínu vážno. A jak se v takých případech aj stává, vzbudilo to u ní aj náramné podezření. A to je vždycky ta nejbystřejší voda na klebetnícký mlýn. A k mému velikému neštěstí zrovna jsem kupoval od šukárky kozu. Mordy hledači, no přesa tě neponesu na hřbetě. No je to možné. Však tě zapleštím jak žabu. Nedíšte se jí, má tu ženicha, stýská se jí. Stýská, nestýská, já mám také všelijaké chutě a musím si jich nechat zajít. Nepoštěla bys mě řetázek či kus špagátu. To vám, stričku, nepomože, já vám radši poštám tragač. Pojďte, sdělejte si ho. Jenom sám, Lucifer, ví, co budeš vzdělávat, jestli trakač,
anebo něco inšího. Ty kocůry už mají daný. To nemůžete tak do hurta strýcu. Chaču si tam naložte, ne kozu. Vítejte k nám, tetičko. Všecko dobré do vašeho domu přeju. Jak vidím? Tož aj líčíte. Však už bylo potřeba. Všecko sa černalo jak v komíne. Všecko jak sa sluší a patří, a ne jak u tej Anče Fukarovej. Tá vás ani přes prach nepustí. No, však ona ví, proč chalupu má plnou švábu a s blechama sa oduchnu. Sedníte si u nás, tetičko, abyste nám neodnesli spaní. Žensku do stavení nepustí, ale každého chlapa. Po každej. Záminky má všelijaké. A je to nebohé zvíře ji poslouží. Ale nepovídajte. A každý, kdo jde od ní, se škrabe po celém těle. To já jenom proto, že líčíte, abyste tu neměli všelijaké neřádstvo. To s pánem Bohem. Za tým spíšťali vyšlo, co jak živ nezedo. Prázdný byl jak šrajtofla po hodách. Břuch měl zvěšený jak mokrý šorec a spodní pizmu drkotál jak drozdový ocev. Zelený byl jak žabinec a slaneček neměl kalnější oči. Handrlák by nedal za něho ani puklý hrnec. Kocuři vám lécu po humnách. A vy? A kde máte Adéšu, strýcu? Pro futro kráva měla. Eno, myslí tam jatelině někdo nepomáhej, já Cyrilku. Tobě tancuje smrt po jazyku a kamarádi ti za humnama z butelku slivovice sa Anešu lozí. Cože, slivovice? Joj. Oh.
A já jsem mu říkal, aby ne... Co je? Matuš! Cyrile! Cyril! Juro! Já ti dám slíhovce! Juro! Cyrile, pozor, pozor! Chod! Má to se zbláznil? Já ti dám, zahneš urozit! Ty budeš olizovat mého děcka? Ty a k tomu ještě zneužíváš to? Nebo je zvířatý? Co se vás vlastně zeptá? Já mu jenom prodávala kozu. Já ti dám kozu, ty! Nedeš! Že se nehandíš, ty falešný! Kačo, Majerov, Kačo. Tak jo, ožral jsem se ti zaštěla. Kačo, Kačo. Matušu. Co je? Povím vám to rovnou. Zmyslně nejde ta čarovná medicína. Isto to pomáhá. Cítím se hnedka i o 10 roků mladší. Vytahla jsem z Matuša, co možná ani vy nevíte. Prý na Asentírku, když idu šohají na vojnu, prý to pcháči má tak velikou moc, že aj ze staré baby sa mladá stane. Ale při tém škubání toho pcháči sa musí svítit hromičku, která byla rožitá aspoň při třech neboštíkoch a Nešaně to tkaj povídala, že vy jako tento, no... Já vím, ručke, nešťastníčke, co já vím, kde té hromičce konec. Škoda, veliká škoda. No jsi to jenom zacigánil. Každý přece známe jeho povídačky. To ne. Kůzlách se on vyzná. Ten se vyzná ve všeckém, jenom ne v kůzlách. Kdy je teda ta Asentírka? Dneska je, tetko. Dneska je. Pane za Matušu, že ona všeckému věří. No, až začneš kubat to pláčí, tož ty, Ignácu, se zdvihneš a namíříš na ňu šablu. Co se odvažuješ rušit můj poslední spánek, klebetnico? Dobře. A my začneme přežážně večat v hůšti, aby se ještě víc vystrašila. A potom vezmeme každá bílou hadru a budeme poskakovat kolem. Pravda, strýcu? Pravda, pravda.
a potom Juda zapálí ten ohnivý kruh a ty, Ignácu, budeš na ní žádat sofort slávnostní slub tu při tom hrobě. Už jde. O. Abys tu klidno ležal a potvor z tebe se nedopouštěl. Dragunečko, postňa, prosím tě, postňa. Dragunečko, slubuju tě, že udělám všecko, co budeš chtět. Dragunečko, prosím tě, postňa. Ale jsi sama dala, potvora. Yeah. Za ty klepety dondeš rovnu do pekla, čarodejnico, a ostaneš tam 1000 roků za všechny ty tvoje zázračné medicíny. Co kršmovní? Ty, Matušu, ten pán z tebe sně zlomil šablu. A včilkaj musí sofort slúbit, že zanecháš všechny klepet. A přestaneš zvázat ty zatracené medicíny. No tak teďko stačí, když slúbíte a je to. Juro, ta co mě zdá, že ona je dočista mrtvá. Vypadá to tak, pravda? Pomoc! Počkej, ty pazure zgrčený, já ti dám medicínu. A jak to všecko dopadlo? Ej, Věru, těžko se léčí u lidé, kteří pro zlé řeči žijí. Protože zlá pomluva obyčejně roste ze závistí a zlostné srdce se daleko hůř léčí než nemocný břuch. Jisté ale je, že odedávna zlo končilo tam, kde našlo cestičku kus lidského štěstí. Jenomže medicína, která by to všecko dokázala, na svůj objev teprv čeká. Pravda, Jurko? Pravda.